všichni nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak na hru Undertale. Právě jsme nastoupili do výtahu, jedeme neznámo kam. A přitom vlastně víme. Zaostří na mě ty chujdo, jsem byl tmavý celý život. Jak dlouho tam třeba tak jako jede? A proč tam nehrála žádná elevator music? Samalama damalama you resuming I'm human. Save name a castle elevator. Oh shit, my už jsme v hradě, co? V hradě, na zahradě, na přehradě. Je tu moc pěkně. Žumte nad město. Tady bydlí monstra. Bydlí v podzemí. Nemají slunce. Je jim tu zima. Ok, tady je sexuální intimní hudba. New home. Tak počkat. Cesta je zablokována. Ahoj, jsem v zahradě. Pokud máš cokoliv, co se potřebuješ svěřit, neváhej nad tím, že přijdeš. Klíče jsou v kuchyni a v hale. Je to zlatá kytka. Ne, já vím moc dobře, co jsem udělal. Frogite. Kdysi dávno člověk spadnul do ruin. Zraněn tímto pádem, člověk volal o pomoc. Do ajzlu. Ona mi přišla pomoc, já jsem jí zabil, vole, já to vím. Ok, dal jsem si to na klíčenku svýho mobilu. Co v lednici? Lednička je plná šneku. Bílá kožešina je zaseklá. V tom, a tady je poznámka. Ahoj, pomož si s čímkoliv, co potřebuješ. Tohle koš je plný receptů na butterscotch pie, tak to je ten koláč, který nám dala. Vy víte, o kom mluvím. Asriel, králův syn, slyšel lidské volání. Přinesl člověka zpátky do hradu. Ok, takže tohle je křeslo na čtení. Zdá se, že ho nikdo nepoužívá. Já vím, že mě nenávidíte za to, že jsem jí zabil, ale... Já jsem nechtěl zabít Toriel, já jsem... Fakt nevěděl jsem to tehdy. A nevěděl jsem, že se to dá obejít. A nechtěl jsem se vracet, protože prostě jsem to rozhodnutí udělal. Posral jsem to a tak už to je. Je tam nějaký náhrdelník ve tvaru srdíčka, tak jsem se ho vzal. A tady je obnošená dýka. A tu si taky vezmu. To byl ten náš starý pokojík, že jo? Tady je rodinná fotografie. A všichni se tam smějí. Usmívají. Tady je hodně pruhovaných triček. Tady jsou zaprášené hračky. Twin sized bed. Co s dvojčatama? Postel pro dvojčata. Takže tato místnost probíhá renovací. Skrz čas. Azriel a člověk se stali sourozenci. Téměř. Král a královna se chovali k lidskému dítěti jako k jejich vlastnímu. Podzemí bylo plné naděje. Ještě tady zelený klíč. Ten jsem si taky vzal na klíčenku. Ok, tohle Asgorův deník. Dnes je krásný den. A jinkou jste skoro furt mokrej. Ačkoliv to vypadá, jsme se vrátili do minulosti. A tohle je trofej. Nus Nuzzle Champs z roku 98. Tohle je královsky velikostně postel. Tohle je buro. A vevnitř je... Vlastně převlek Santa Clause. A tohle na oblečení, jsou tady nějaký roby, košile, pantáta, že to byl nějaký svetr. Tady je zrcadlo. Skrz všechno si to stále ty. A přesto ne tak docela. Málo kdy vydáte ve hrách vlastně zrcadlo, jo, to je docela rare. A já mám teďkon dva klíče, takže jsem odemknul chain. Dostali jsme se skrz řetěz a jdeme do podzem gangu. A potom jednoho dne se člověk stal velmi nemocným. Nemocný člověk měl jenom jedno přání. Vidět květiny z jejich vesnice. Ale nebylo nic, co jsme mohli dělat. Nebylo nic. Dalšího dne. Člověk zemřel. Azriel, celý prostě zničený smutkem, absorboval lidskou duši a transformoval se v bytost plnou síly, neuvěřitelné síly. A s tou lidskou duší Azriel prošel bariérou. Pronesl to lidské tělo ze západu slunce zpátky do vesnice lidí. Azriel je skoro jak Izrael. Azriel dorazil do středu vesnice. A tam našel postel plnou zlatých květin. Donesl člověka do ní, nebo spíš nějaký záhon. Zničil nic, hřev.
Vesničané viděli Azriela, jak drží lidské tělo a mysleli si, že zabil dítě. Nejsem Azriel já? Hájlo, jsi zamyslím. Jako já vím, že já osobně jsem se pojmenoval nějaký McFaggot nebo něco takovýho, ale... Lidé na ní zautočili se vším, co měli. Dostával ránu za ránou a Azriel měl sílu porazit je všechny. Ale Azriel nebojoval. Nevracel útok. Nebránil se. Svíral člověka. Usmíval se. A odcházel pryč. Raněn, Azriel se dobelhal domů. Vešel do hradu a skolapsoval. Jeho prach se rozprostřel po zahradě. Království spadlo do bezmoce. Král a královna ztratili během jedné noci dvě děti. Lidé od nás vzali vše. Král se rozhodl, že byl čas ukončit naše utrpení. Každý člověk, který sem spadne, musí zemřít. S dostatkem duší můžeme zničit bariéru jednou provždy. Teď už to nebude trvat dlouho. Král Asgore nám dodá naději. Měl by ses usmívat taky. Nejsi natěšený? Nejsi šťastný? Budeš volný. Tady je hodně hustý světlo. Počkej, ale to totiž dost možná ending. Já bych rád takoby něco nakoupil, ale tak risknem to, OK? Pro příběh. Teď se líbím sám sobě. V tom oranžovém je to takový... Ačkoliv jsem plešinger, tak netolik. Co pro nás chystáš? Já jsem ještě nevěděl, jak vypadá. Upřímně, já jsem prostě neviděl let's play ani nic z toho pořádně, takže... Zvony zvoní. Takže si to konečně dokázal. Konec tvého dobrodružství je na blízku. Za pár momentů se setkáš s králem. Společně. Ty rozhodneš budoucnost tohoto světa. A to poté. Nyní budeš souzen. Budeš souzen za každou svoji akci. Budeš souzen za každé XP, za každou zkušenost, kterou jsi získal. Co je zkušenost? Je to akronym. Execution Points, ty vole, já to věděl, že to je špatný. A věděl jsem to až moc pozdě, dámy pánové. Já jsem na tuhleto hru nic nestudoval a díky tomu to byl pro mě surprise, byl to pro mě first experience. A místo experience to byl vlastně execution. Zabil jsem spousta lidí. Způsob, jak spočítat bolest, kterou si ublížil ostatním. Když někoho zabiješ, tvoje XP roste. A když máš dost XP, tvoje láska se zvyšuje. Láska to je taky akronym. Level násilí. Prdele, proč to lidi lajkámo? Undertale si prostě musel zahrát s mojí hlavou. Způsob, jak měřit něčí kapacitu ubližování. Já jsem udělal holokaust, to není prdel tohle. Čím víc zabíjíš, tím lehčí je se vzdálit. Čím víc se vzdálíš, tím méně to bolí. Tím lépe můžeš ubližovat ostatním. Lehčeji. Nyní musíš porozumět i čas začít tvůj soud. Podívej se dovnitř sebe. Udělal jsi opravdu tu správnou věc? A když vezmeš potaz to, co jsi udělal, co budeš dělat teď? Zamysli se nad tím. OK. Zabil jsem Toriel. Měl jsem rád papírový špagety. Sans, já jsem věděl, že jsi to ty, kámo. Upřímně. Nezáleží na tom, co jsi řekl. Důležité je, jestli jsi byl upřímný sám k sobě. Co se stane teď, necháme na tobě. Kam Sans zmizel? No hejzlo, ok, tak já jdu dál. Já si uvědomuji, co jsem udělal. Udělal jsem spousta chyb a... Tohle je trůní sál. Takže já si naposled savenu, poslední koridor. Kam bude tohle? Wow. Je to rakev. Je na tom napsáno jméno. Kapr. Je prázdná.
Takhle jsem se pojmenoval, já jsem nebyl McFaggot, já jsem se jmenoval Kapr. Pro vaši informaci, já jsem si tu svůj charakter, jsem si představoval jako kluka, ale myslím, že to je holka. A trůní sál vypadá docela pěkně. Posral jsem to hodně. Dum di dum. Počkej, musím nějaký epický hlas pro tohle. Dum di dum. Oh. Je tam někdo? Ne, hluboký hlas, to bude lepší. Jenom moment. Už jsem skoro dokončil zalívání těchto květin. Něco jako moudrýho, chápete mě? No, jsme tu. Další koza. Je. Zdravíčko. Jak můžu? Oh. Tak moc chci říct, nedal bys si šálek kávy, ale ty víš, jak to je. Dnes je krásný den, co? Ptáci zpívají, květiny rostou, není on náhodou syn Toriel? Nejlepší počasí na honinu. Víš, co musíme udělat. Když jsi připraven, pojď do další místnosti. Tak se dá posunout na tomhle trůně. Game of Thrones. Dun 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 dun. Tohle je další trůn a ten je schovaný prostě radlem. Takže to byl asi trůn královny. Jelikož teď je tu pouze král. Jaké napětí. Přemýšlej nad tím jako o návštěvě k zubaři. To není úplně pozitivní. Jsi připravený? Pokud ne, rozumím. Nejsem připravený zrovna tak. Další save? Proč mám level 6, ty vole, to je dost. Ok, dost dlouhá chodba a najednou je to 3D, z jakého důvodu. Tohle je bariéra. Tohle nás tady všechny drží v pasti. Kdyby si náhodou měl nějaký nedokončený biznis, prosím, udělej, co potřebuješ. Rozumím. Takže jsme tu. Ty vole, Tašaj. Jsi připravený? Na svůj rakev? Ani prcinu. Podivné světlo naplňuje místnost. Zatmění svítí. Zdá se, že tvoje cesta je konečně u konce. Jsi naplněný odhodlaností. Jsi naplněný odhodlaností. A Twilight je dost možná ne zatmění, ale smívání. Nebo prostě měsíční světlo, něco v tom stylu. What the fuck. Úplně k člověku. Bylo dobré tě potkat. S Bohem. Ok, takže král si myslí, že má skill. A právě mi rozbil panel. Asgore útočí. Takže já zkusím s ním něco dělat. Talk. Ale nebylo nic, co říct. Ty vole, ten mě rektne. Líbí se mi ten bubble. Ale nebylo nic, co říct. Třeba jich budu dost dlouho přežívat, tak... Jako víš, že tě nechci zabít. A zrovna tak, pokud se nemýlím, tak nemám itemy, takže... Ale nebylo nic, co říct. No to je ryb tohle. Tady není úplně volby. A on má životu jak sraček. Protože můj love level je dost nízký. Tak třeba když umřu, tak to bude dobrá věc, jakoby, nevím. Jako zachráním království, takže... já bych se rád vrátil... do Summer Paradise, ano. Kamkoliv, kde má nějaký bufet tady třeba, vole.
My to musíme jít pěšky. Na chuja. T mám, takže já skoupím hodně junk foodu. Mimochodem, komentujte do komentářů, jak se vám poslední dobou daří ve škole. Jak se na tom s prospěchem a takhle. Jestli prospíváte a takhle. Jestli to vidíte na vyznamenání, což já rozhodně ne, protože já jsem taky ten gimplák, takže já budu rád, když to vůbec dám. Hlavně kvůli matice, fyzice, je to trošku peklíčko ten gimpl, přímě. Ale zase jsem tam rád, já nevím přesně. To trošku konfuze. Konfuze, Jose, cooking. Já jsem ready, nevím jak ty. Ready jak tři dready. Ze selasí holebky. No mercy. Mě by fakt jako by zajímalo, co posloucháte. Já nevím, jestli jsem se na to ptal v minulém let's play. Pište mi do komentářů, co posloucháte, protože já jsem hodně z vás viděl komentovat Hollywood Undead, když jsem je jakoliv zmínil. Viděl jsem vás komentovat Izo, když jsem je jakoliv zmínil. Viděl jsem... co ještě? Pak už asi ani moc ne. Ale pokud máte... prostě pište mi do komentářů, cokoliv posloucháte. Já jsem předtím letím jsem točil Joy of Creation, tak tam jsem také možná se ptal úplně na stejnou otázku. Ale to už je Adam minulosti, takže to už nevadí. Shit. To už je pak těžký, no, to dělá takovýhle Cčka. Vím, že Smeka tady ještě někdo poslouchá v komentářích. Tak občas zpívá nějaký lyrics. Ty to nechápeš si, máčko. Nevím, co kdo říká, ani nevím. Občas to prostě tu a tam zpívám, ale zpívám to špatně. Kývím Ačko, Bčko, Cčko i Dčko. Dej si Ečko. Nevím. Please, Mac! Počkej, teďkom bude kosa. Myslím, že se moc dělat nedá, co? Jo, počkej, dá! On má modrou a oranžovou kosu. Got it, ještě, že mám hodně junk foodu. Bude jak Američan. Hahaha. No, fucking molekuly, vole. Takhle mu neublížím, ale já potřebuju. Co dělat? Cčka, ty jsou cajk. Wow. Watch out, we got a badass here. Woo. Tyhle jsou nejlepší. Jsem jakoby, jsou estetický hodně, líbí se mi na oko. Poslední dobu jsem jakoby hodně hledal. Samozřejmě hashtag memes a hashtag dunk na Facebooku, ale já to nevím. Takže modrá je, když se nemáte hýbat, a oranžová je, když se máte hýbat. To si zkusím pamatovat. Absolut rektando fistando. Istanbul. Se prve v půlce životu a on ještě bude pouštět nějaký těžší mody, když ho naseru, co? Vidíme, toto jsem taky musel porazit, že jo? Ačkoliv trefu přesný prostředek, tak prostě u mě kombí. Je modrej byl teďko, jasný. Oh shit. Oh my, ne! To dáme toto. Škoda, dost pochybu. Pře už 17, já jsem furt takový nic neudělal. Okay. Jinak máte nějaký brigády, když tak ještě? Ne, jako že byste mě nabízeli, já snad něco najdu ještě. Jsem zvažil nějaký mekáčky a takhle, tak se tam uvidíme. Ale... ježiš, ne. Je modrá nehybat, on to prostřídává. Ty vole. Wow. Jak jsem to dával, what the fuck. Prostředek trefím. Jako nejsme už daleko, ale už jenom ta kosa mě někonc kosí. Oh no! Oh no! Oh shit! What up? Absolutně. Pět životů. Aspoň se pomohl světu monster. Ok, tak teďkon si vystačíte snad s mým audiem a vizuálem z hry. When I walk in a club and the bitches stare at me like what up and I say like fucking dead boy.
bílá. Proč mám bílou? To je právě nějaká spermobanka. Neser. Lamborghini Mercy. Kakashi. India Mikl. Zkusím to risknout, skvěle si to přežiju, to další. Ne! Wow. Ne! Tak fight. Ne! Ne! Tracený Cčka. Má trošku comeback gang. Teď bych si dal celá sušenou švestku. A vy se ptáte proč? A ty se ptáš co já? A jak mi mělo být? Yeah. Ne! Ne, ty kokso. Jsem ještě nefapil. Ne! A v ripu. Uf. Se to koukejte, kolik má... Oh. Ty nebudu zabíjet. Jestli nechceš. A. Ah. Takže takhle to je. Pamatuj si den po tom, co můj syn zemřel. Celé podzemí ztratilo naději. Budoucnost, kterou kdysi mělo, byla sebrána lidmi. Naplněný vztekem jsem vyhlásil válku. Řekl jsem, že zničím jakéhokoliv člověka, který sem přijde. Používal jsem jejich duše, abych byl božský a ochránil nás z tohoto hrozivého vězení. A potom bych zničil lidstvo a nechal monstra vládnout pevnině, v míru. Brzy se naděje lidí vrátily. Má žena byla ovšem znechucená mými akcemi. Odešla z tohoto místa, proto ten trůn, a nikdy už nebyla znovu viděna. Popravdě, nechci sílu. Nechci nikomu ublížit. Jen jsem chtěl všechny, aby měli naději. Ale tohle už nemůžu vydržet. Chci jen vidět svoji ženu. Chci vidět svoje dítě. Prosím, mladý. Tahle válka už trvala dost dlouho. Máš sílu. Vem si moji duši a opust toto hrozivé místo. Všem, co jsem udělal, abych ti ublížil. Ty bys radši zůstal tady a trpěl, než žil vesele nahoře? Člověku, slibuji ti, jak jen dlouho to budu. Má žena a já se o tebe budeme starat, co nejlépe můžem. Můžeme sedět v obýváku, říkat si příběhy. Jíst koláč. Mohl bychom být jako rodina. What the fuck? Sans? Surprise, motherfucker. Kitka? Ty idiote! Nenaučil ses ani jednu věc. V tomto světě. Zabij nebo budeš zabit. OK, tohle se mi nezdá. Pokračovat. Flowey, level 9999. Můj svět. To stále můj svět. Stále můj svět. Nevím, co se teď děje. Je to docela creepypasta, upřímně.
Upřímně, tohle je creepypasta. Oh shit. OK. Víc strašení. Soubor smazán. Díky moc, že jsi mi smazal safety, svinjo. Mám to natočený v Let's Play. Zdravíčko! To jsem já, Kytička. Kytka de Kytička. A dlužím ti velké děkuji. Vážně si už zahrál pořádný představení na toho starýho blázna. Bez tebe bych se nikdy nedostala přes něj, ale teď s tvojí pomocí je mrtvej. A já mám lidské duše. Chlapče, nebyla jsem prázdná tak dlouho. Je to skvělé mít v sobě zase duši. Cítím, jak se přehazují. Cítíš se vynecháně, co? No to je perfektní. Potom všem, mám jenom 6 duší, stále potřebuji ještě jednu, než se stanu bohem. A potom s mými nově nalezenými silami. Monstra, lidé, všichni. Ukážu jim všem opravdovou myšlenku tohoto světa. O. A zapomeň na tím, že by si utíkal zpátky do svého starého saveu. Je pryč na věky. Ale neboj se. Tvůj starý kamarád Flowey pracoval, že nám uloží naši smrt. Ať se můžeme koukat na to, jak nás trhá stále dokola a dokola na krvavé cucky. Opravdu si myslíš, že mě můžeš zastavit? Ty jsi opravdu idiot. Ok, upřímně s tímhletím jsem nepočítal. Asi sa poserem. Flowey si jde pro mě. A budeme podle všeho trhat srdce. Já nemůžu nic dělat. A prej se mi to uložilo, či co? Ok, z Flowey se stal nějaký podivný stroj. Shit, what the fuck? Co to kurva je? Ok, file se uložil prej. Tohle je psycho jak svině. Co to je kurva za konec? Co se to děje, vole? Ty krávo. Tohle je všechno jenom špatný sen. A nikdy se z něj neprobereš. Wow, ok. Zase se vypla hra. A oni zase musí lámat čtvrtou stěnu. Jenže já to musím dohrát, protože se bojím toho, že se to třeba pustí samou prostřed noci a takhle, takže dup. Opravdu ses myslel, že budu uspokojena. Tím, že zabiju jenom jednou. Jedeme znova, super, já ani nevím, jestli se tam ten předchozí uložil, protože jakmile mě jednou zabije, tak mi to krašne celý a bendikem se posere a všechno. Prostě mi absolutně ničíš Let's Play Flowey. Na druhou stranu se mi to jako boss fight líbí, epicky. Ačkoliv nevím, jestli ještě budu bojovat se Sansem, ale... A tak nevím, jestli se to dá přežít vůbec. What the fuck? Ok, je to trošku bullshit, nebudem se lhát. Upozornění. Wow. Supravý. Takže já už mám teďko málo života. Zavolal si o pomoc. Koho, vole? Oh shit, ok, healy. Dobrý. Tak jo, takže... Ať už mi helpnul kdokoliv, tak je to dobrý. Akorát na mě teďkom padají atomovky a posílá to na mě stonožky, co mají držky a... No prdele.
No ty vole. No ty vole. No ty vole, kámo, mě tohle pouští arachnofobii, tripofobii, atomofobii. Vole, co to je za sračku tohle? Upozornění, ok, možná další životy. Hned potom, co tam bude to s tou díkou, takže... Cool, jedna se zase někam transformoval a teď jsou tady ruce pro změnu. Tak to bude zase úplně jiná fobie. Ty krávo. Ty krávo. Prosím, přepni už. Přepni už mod. Zavolal si o pomoc. Dělej. Healy. Hup. Hup, dej mi lajky. Dej mi lajky. No a jsem v hajzlu. Mám méně života než předtím. File 2 se mi uložil, takže aspoň, že máme nějaký checkpoint. File se uložil znova. File 2 se ukládá opětovaně. Myslím, že kecá. Upozornění. Prosím, exploruj celý. Teďko má zase nemocný oko, nebo co? Já... Au. Tam připomíná nějaký Pink Floydy. Pomoc! Prosím! Ty vole, kámo. Stres. Tlak. Otis. Whoop. Nechcem už poslouchat řeči. Hlavně ne vaše jebnuté názory. Co mám dělat, vole? Upřímně, co mám dělat s tímhle tím Predator, Barton, vole, Magoro, Kakofonio, zabijou. Warning, ok, tak. Tohle je takový warm-up jenom, viď? Má nemocný oko, pak bude nemocný tamto vepředu, cokoliv. Pak třeba telka, trapped, corrupt. Co to slova, pro změnu, nějaký slovníky. Fakt by jakoby bodlo, kdyby tam byly checkpointy, ale já pochybuju. V boss fightech většinou nejsou checkpointy. Pomoc? Zavolal si ho pomoc. Destiny, terror. Kikot, kikot, success, hope, life. A teď jsem to nazbíral ještě méně než před... Fuck you, man. Fakt jako jebat tebe. Jebat... Jak můžou vědět, kam jako jedu? Rastám hroznýho rekta a hlavně mě to zabíjí, ani když se nezasloužím umírat a takhle. Čuji, jak jsem pořád prostě na kraji života, ne? Teď jsou tady poličky pro změnu. Tady někdo vaří špagety, ne? Nebo co kdy. Omelety. Palafrcinky, wafle. Wafle. No napánvi ty vole. Dělej. Ok, teď mám skoro plný health bar. A hlavně už to je bad shit fucking crazy. Tohle je Annoying Orange horror verze prostě. Bomby a teď ještě kaktusy, že jo, a tam něco křičí a mouchy a masožravky a... Ne, já jsem neměl fight a jsem ho nedal. Ok, shit. Ty vole. To prostě ví, kam jedu. Zavolal si o pomoc. Mně to bude ještě těžší, protože... No. Přežij, Adame. Wow. Teď by konečně mohl být nějaký battle. Místo nějakých šesti, vole, tady barviček, duhy. Hope, love. Jsem se dohýloval a teď se to všechno změní, že jo? Už mám plno života, takže... Ta hudba začíná být zas podivná. Ok, obrana Flowey se vrátila na nulu. Změnila na nulu, což znamená, že když tam fight. Fight Club, ty bastarde. Ten hlas, poslouchejte ten hlas. Jseš sladionky, jseš z cukru, jseš debilní bylina. Jetel, vole. Jetel, datel. One like, one prayer. Vůbec ta hra hraje fair. Teď na mě střílí prsty s nějakýma sedmi kráskama. Kámo, what the fuck is this ending? Chci ty, flow life, flow life, flow life, flow life. Já žiju, jak Darwin, já žiju. Tu si people. Jsi dole? Psychopate?
Možná tam to je hlavně nějakého developera. Ne! Ne! Tohle nemůže být! Tys! Tys! File 3 se načne. Ne, on má zase životy. Ty idiote! Ty seš troll, kávo. Au. OK, rip. Dobrý. Hehe. File 6. Kolik ještě bude smrtí? Ale opravdu jsi myslel, že mě dokážeš porazit? Já jsem bůh tohoto světa. A ty jsi beznadějný. Beznadějný já sám. Ano, tak to je. Tvoji přátelé k ničemu. Tě teď už nemůžou zachránit. Volej o pomoc. Bros do temnoty. Mami, tati, někdo pomožte. A zkoušej, jak to bude. Zavolal si o pomoc. Co dělá ta kytka zase, ty vole? Tři tečky, wow. Ale nikdo nepřišel. Boj! Jaká to škoda. Nikdo další tě neuvidí umírat. Cože? Jak si... No já prostě... Load failed. Nemůže načíst. Cože? Čím to jak tam všechno vplyne těma tekutinama, jak ty zorničky se zvětšujou. Kde jsou moje síly? Duše! Co to dělají? Ne! Ne! Ty mě máš poslouchat. Přestaň! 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 OK, to už bylo divný, nebo? Wow, tak jsme to přece jenom asi dali, nebo já nevím. Teď si můžu vybrat, jestli ho zabiju, nebo... se nechám žít, tak asi zabiju. Rip. Věděl jsem, že to máš v sobě. A tak tentokrát to bylo dobře, ne? Tak ta lekytka. Jestli to teda nebyl král, který si nasadil nějaký převlek. Je to prostě normální kytka. Tak jako vzhledem k tomu, jak dlouho mě srál a proměnoval se ve všechny vetřelce a predátory, co jsou na světě, tak... Od Tobyho Foxe. Logo design, animátor. A co to je za ending tohle? Kde jsem skončil teda? Ring ring, někdo volá. OK, tak aspoň že tak. Nazdar! Je tam někdo? No, prostě nechám zprávu. Od té doby, co se odešel, věci tady dole jsou jiné. S tím, že Asgore pryč, tak Undyne se stala vládkyní podzemí. Rozhodla se zabít každého člověka, který přijde. A od té doby lidské duše zmizely. Taky hledá nový způsob, jak zlomit bariéru. A až se tam dostane, tak započne válka s lidstvem. Byl to taky Asgorův plán, ale on v tom byl špatný. Undyne masivně zvětšila královskou stráž. Říká, že první, co udělá, potom co se odsud dostane, je, že vezme svoji armádu a osobně tě uloví. Mezitím jsem klepal na dveře ruin. Ale ta žena mi neodpovídala. Možná i není dobře? Hej Sansi, ke komu mluvíš? Jenom člověk. Cool. Počkej, říkal jsi člověk? Můžu taky? Jasně. Omračte se, něco takovýho. No, hej, Undyne je koncísařovna a je úžasná. Já jsem v nejdůležitější šlechtické pozici. Strážné, královské, teda, to je ten titul, doopravdy. Co dělám? No, řekla mi, že mám stát kolem a vypadat roztomile, takže to je pro mě perfektní práce. Dělám to celou dobu bez toho, abych se vůbec snažil. A nakonec jsem důležitý. A to je díky tomu, díky tobě. Díky hrozným věcem, co jsi udělal. Díky člověku. Vrať se a nikdy nás navštiv. Počkej, Undyne by tě asi zabila. Ale viděl bys mě, takže to musí stát za to. Čau, uvidíme se brzo.
Kdysi dávno dvě rasy vládly zemi. Nebyla to genocida. Rozhodně nejsou ženy moc na mrtví, ale válka pokračuje a já jsem vlastně nic nezměnil až na to, že krále zabila kytka, o který nikdo neví. Je to podivuhodný. Protože jako já už jsem jako nemohl nic změnit, já tohle už nebylo na happy end, vy to víte. Happy end, na něj si teďko asi kouknu, pro reakci. A jinak se s vámi loučím. Díky za to, že jste zůstali věrní sérii a že vás bavil až do konce ode mě. A čus, Katamurlok z kanálu Stay Steak. Flowey, to je zatracený motherfucker. Já fakt jako Flowey, co to bylo? Co to bylo, kámo? Ten král mohl prostě žít a já bych tam žil a byl jako šťastný, ale přece jenom asi ne, protože to by nebyl konec. Undyne by mě popravila. Kolik má ten Undertale zatraceně endingu? Co pak se z toho nic nepoučil? Řeknete ne? Jako, když mě zachráníš, nic to nevyřeší. Jenom když mě zabiješ, tak to je jediná možnost. Když mě necháš žít, vrátím se zpět. A vy furt jdete mercy prostě. Zabiju tě. Furt jdete mercy. A potom. Vám zavolá. Nazdar. Je tam někdo? No, každopádně zanechám jenom zprávu. Takže, už to byla chvilka. Královna se vrátila a teďkon vládne celému podzemí. Zařídila nová pravidla. Lidé, co sem spadnou, bude k ním prostě chováno jako k přátelům. Aha, takže tohle jsem měl udělat. Vole, jedno zabití kytky rozhodne celý ending. A hlavně je jich tam strašně moc, tam je jakoby, že se třeba zpřátelí se s Undyne a takhle a jediný, co jsem musel udělat, je zpřátelit se s kytkou. Nebo nechat jí utíct teda. On umřel, no. Ale ví se, že ho zabila kytka, ne my. Královna se snaží, aby neztratili naději. A oni se tam nevzdávají. Takže se nevzdávají taky, ať už kdekoliv, jo. Já jako nechci znova zabíjet toho kytka bosse, takže představte si, že tohle je můj ending. Teď se s náma chce volat Papyrus. Počkej sekundu. Hej, tohle číslo rozpoznávám, člověk. Jak se ti daří? Mně dobře. No, kromě jedné věci. Královna rozpustila královskou stráž, už se nemusíme bát lidí, takže nevím, co dělat se životem. Tak hlavně, že jsme Papyrovi uspokojili předtím. On maká i teďkon tvrdě, ačkoliv nedělá nic. Takže necít se špatně, Papyrusovi je dobře a Undyne je ten, kdo ztratil její práci. Potom ztratila dům, bylo to smutný, ale staráme se o ní. Teďkon bydlí na kauči. Přespává tady každou noc. A každou noc není útěk od nás, no. Okej. To fakt? Prý tam nějak makás a jo, ona prodává hotdogy podle všeho, nebo co? Pořád je na tebe naštvaná. Za to, že Asgore zmizel. Hodně ke mně mluví. S tím, že se ti pomstí a že má šílený plán, jak projít bariéru a zmlátit tě, ale myslím si, že to je nemožné. Rád bych věřil tomu, že ne. Chci jít s ní. A pak tě vidět znovu. I kdybych pro tebe měl bojovat. No nic. Prsty překřížené. S Bohem. Tohle byl pravý ending. A k tomu to byl pacifist. Já jsem dostal pacifist ending, chápete to? King Asgore. Befriending Undyne? Cože? To čo je? Jak to, že to je part 15? The one that got away. Vy si pak ještě můžete vracet, ne? V té hře, nebo jak to funguje? Když začnete od začátku. A pak s ní asi i vaříte, nebo co? Takže já když nezabiju kytku, tak to furt pokračuje, jo? Já vůbec nevím, co se v té hře potom ještě děje. Jako já musím uznat, že se tam toho spousta nevyřešila, ale mě to napsalo konec, že jo? Uvidím, ok? A čus. Here come that bullshit, what up? Here come that bullshit, what up?